Vítám vás u sledování Expressu Hradce Králové. Jdeme se podívat, co je v tomto městě nového. Na celý srpen zrušil dopravní podnik Hradce Králové dvě své linky. Reaguje tím na nedostatek řidičů, kteří jsou buď nemocní, čerpají dovolenou nebo zkrátka nejsou. Jedná se o linky číslo 4 a 8, které zajíždí na Moravské Předměstí, Malšovice a Terminál. Jde ale jen o dočasné přerušení. V září se připravuje nový jízdní řád, dopravní podnik na něm teďka pracuje a věřím, že v tom novém jízdním řádu už zahrne všechny ty věci, včetně toho, že je nějaký stav na poli řidičů. To není jenom celorepublikový problém, ale to je celoevropský problém. A to nejenom do autobusu, ale i nákladních vozidel. Takže jsou to lidé, kteří chybí ve všech profesích a můžeme říct asi v celé Evropě. Vyřazením těchto dvou linek dopravní podnik ušetřil 5 řidičů. Se školním rokem by ale měli přijít noví šoféři, kteří byli přijati v rámci červnové náborové akce. Získali jsme jich 12, byl to asi nejúspěšnější rok, pokud vezmeme, a budou přicházet postupně, protože musí absolvovat řidičský průkaz a profesní zkoušky, profesní průkaz řidiče. Městskou dopravu v Hradci bude od září ovlivňovat ještě zprovoznění křižovatky Fortna. Kvůli nedokončené elektrifikaci trolejbusové trati sem budou muset jezdit autobusy. Na koloběžky formou sdílení budeme muset v Hradci na nějakou dobu zapomenout. Původně jich zde mělo být na 500. Firmy Bolt a Lime však nenašly s vedením Hradce společnou řeč v některých požadavcích a řešeních. Stovky koloběžek byly v krajské metropoli už minulý rok v létě. Největším problémem ale bylo jejich nahodilé odkládání. Často blokovaly chodníky nebo stály na silnici. Magistrát se nakonec rozhodl začít jejich provoz regulovat a od zimy má speciální vyhlášku, která rozmístění v ulicích spoplatňuje podobně jako třeba venkovní zahrádky před restauracemi. V Hřensku pomáhali také hradečtí dobrovolní hasiči z Plačic, Březhradu, Plácek a Malšovy Lhoty. Zajišťovali doplňování vody, včetně kyvadlové dopravy vody a hašení ohnisek v lokalitách Mezní Louka, Mezná, Mlýnská cesta, Vysoká Lípa a Zámeček. Jejich práce je velmi fyzicky náročná. Za den nachodí i 14 kilometrů ve velmi svažitém terénu. Město získalo v tomto roce dotace na několik důležitých projektů za více než 80 milionů korun. Řadu z nich by si nemohli z vlastních zdrojů dovolit. Za zmínku stojí například stavba odlehčovací služby Honkova. Zařízení totiž nemělo být původně finančně podpořené. Nám se podařilo přesvědčit ministerstvo a dotaci jsme získali. Další z těch větších dotací je křižovatka Fortna, která se postupně dokončuje. Honkova už je ukončená, tam jsme získali 47 milionů korun a křižovatka a terminál Fortna. Zde je předpokládaná částka dotace 43 milionů korun. Městu se podařilo získat také finance ze Státního fondu podpory investic, která je na úpravu veřejného prostranství. Vzhledem k tomu, že se velmi zpozdila oprava klíčové třídy, tak se snažíme upravovat a opravovat hlavně ulice, které k Benešovce přiléhají. Ulice Benešova, Kajzlerova a Mandisova, kde ta dotace bude činit 4,6 milionů korun. K významným městským investicím, které stále běží, patří také vybudování inteligentního dopravního systému nebo stavba lávky u Aldisu. A reportáží o dotacích dnešní Expres Hradce Králové končí. Děkuji za pozornost a přeji krásný den.